Ahoj děti, podíváme se na stranu 59, která je nadepsaná finanční gramotnost. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a vidím zde nějaké základní pojmy, které se finanční gramotnosti týkají. Pojďme si je přečíst. Banka je peněžní ústav, který se zabývá hospodařením s finančními prostředky. Penězi. V bance si můžeme založit účet anebo půjčit peníze. Existuje mnoho různých bank. Ve většině bank musíme za bankovní služby platit bankovní poplatky. Bankovní účet je peněžní účet, který si můžeme založit v bance. Na bankovní účet ukládáme peníze. Můžeme z něj platit za různé služby, například nájem. Můžeme si sem nechat posílat peníze, například výplatu. Bankovní účet mohou mít v některých bankách i děti, ale zřídit jim je mohou jen rodiče. Hotovost je označení pro hotové peníze. Bankovky a mince. Hotovostní platby jsou takové platby, při kterých používáme hotovost. Například, když platíme v obchodě nebo v restauraci bankovkami a mincemi, nebo když zaneseme peníze do banky, kde je uložíme na bankovní účet. Takže jsme se seznámili se čtyřmi základními. Pojmy, které se týkají finanční gramotnosti, no a na některých dalších videích o finanční gramotnosti je určitě použijeme.